Slomeko provádí podzimní čištění komunikací spojené s každoročním úklidem listí. Potravinová sbírka v Kopřivnici vynesla přes 700 kg zboží. 500 000 korun z koprojektů pomůže opravit skatepark. Obchvat Příbor Skotnice se blíží do finále, otevřít by se měl v polovině prosince. Kopřivničtí extraligoví házenkáři prohráli na domácí palubovce s Lovosicemi 29-36. Po magazínu nabízíme přehled oceněných sportovců města Kopřivnice za rok 2019. Přehled některých témat zahájil nové vydání kopřivnického magazínu. Vážení diváci, přeji vám jeho nerušené sledování a vítám vás u obrazovek. Mimo zmíněné zavítáme na vzpomínkové setkání u příležitosti oslav 17. listopadu. Dozvíte se o dokončení mostu na ulici Severní a odstranění semaforu ve Vlčovicích. Od listopadu platí zkrácená provozní doba sběrného dvoru a naše radnice přispěje na zkušební provoz autobusové linky k vlakům do Hranic. Nechybí informace z kabelové televize a vyhlášení soutěže o vánoční stromky a aktuality z radnice. To vše dnešní nabídka a pokračujeme první reportáží. Pracovníci firmy Slomeko v první polovině listopadu zahájili komplexní čištění komunikací a parkovišť v našem městě, spojené s každoročním úklidem listí a jeho odvozem do kompostárny v Příboře. Úklid tradičně probíhá po etapách a celé město má být vyčištěno začátkem prosince. Aby nedošlo k zbytečným pokutám, měli by především řidiči věnovat pozornost přenosnému dopravnímu značení. Od roku 2009 platí zákon, podle kterého za úklid chodníků a komunikací zodpovídá jeho majitel, což je u nás ve většině případů město Kopřivnice. Tradiční podzimní úklid probíhá na základě schváleného plánu radou města a zahájení prací závisí především na množství spadaného listí, kterého by mělo být alespoň okolo 70%. V posledních letech úklid přerušila sněhová nadílka jen v několika případech a čištění tak bylo provedeno v náhradním termínu po odstátí sněhové pokrývky. Největším problémem by byl mráz, okolo minus 5 stupňů. To by se musel úklid omezit. Je stanoveno čistit komunikace po skončení zimního období od zbytku posypu a dále pak od doby do 30. listopadu se jedná o odstranění spadného listí a zajištění funkčnosti odvodnění. Čistí se převážně ulice, namované stromy, včetně přilehlých chodníků ke komunikaci, kde je v Kopřivnici převážná část. Současně se zametením hlavní komunikací jsou zameteny i pěší zóny a širší chodníky. Co se týče veřejných prostor ve sídlištních vnitroblocích, tak tam úklid spadeného listí stranatých vod, včetně vysátí listí z chodníků, provedou pracovníci oddělení zeleně. Čety uklízející spadané listí se vždy nemusí setkat se skupinou, která provádí úklid komunikací a chodníků. Proto pokud by se některé úseky nestihly zcela vyčistit v plánovaném termínu, vrátí se na ně čety ještě v rámci periodického čištění, jak je tomu například u cyklostezek a chodníků. Od 20. října pomáhá Slomeku s komunálním úklidem především v centru města nový a ekologický vysavač. Je schopen velmi efektivně vysávat nejen drobnější nečistoty, nedopálky od cigaret, ale ulice zbaví také odhozených sáčků, kelímků, papírových obalů či menších PET lahví a dalšího odpadu. Dosud jsme žádnou podobnou techniku neměli. Tento typ úklidu bylo možné realizovat pouze manuálně s koštětem a lopatou. Ruční úklid byl samozřejmě méně efektivní a s vysavačem jsou veřejné plochy uklízeny daleko precizněji. Vysavač jsme pořídili za 400 000 korun bez DPH. Jednou z jeho nesporných výhod je skutečnost, že jde o čistě elektrické, a tedy velmi ekologicky čisté zařízení. Akumulátory umožní až 10 hodin nepřetržitého provozu vysavače. Přes noc se vysavač dobije a další den je připraven znovu do akce. Nové zařízení je obsluhováno jedním pracovníkem a do konce roku bude využíváno dvakrát týdně, v době od 7 do 11 hodin. Od příštího roku se počítá s jeho každodenním nasazením. V
celém Česku proběhla v sobotu 21. listopadu další potravinová sbírka. Jarní akce se letos neuskutečnila a potravinové banky hlásily, že jim chybí cca 500 tun trvanlivých potravin. Do dobročinné sbírky se zapojili tisíce lidí ve více než 600 prodejnách a potraviny a drogistické zboží mohli lidé odevzdávat také v Kopřivnici. Řetězec Penny Market se nakonec místo aktivního zapojení rozhodl banky podpořit 4 miliony korun. V prodejně Tesco byli zástupci Charity. Zájem darovat potraviny v rámci sbírky v Kopřivnickém Tesku byl opravdu velký. Lidé darovali potraviny především trvanlivého rázu, jako například těstoviny, luštěniny nebo i mouku. V celém Česku lidé darovali rekordních 440 tun zboží. Z toho více než 40 tun bylo hygienických potřeb. Sbírka letos nepokrývá poptávku a tak pokračuje v některých e-shopech. Další zboží by měly přinést i domluvené firemní a komunitní sbírky. Komplikace vnímám především v osobním kontaktu, který letos díky covidu odpadl. V předešlých letech se již u vchodu rozdávaly letáčky a lidem se vysvětlovalo, kam potraviny jdou. A nakonec se i tak vybralo úctyhodných 680 kg trvanlivých potravin a 23,5 kg drogerie. Zboží se dovezlo do skladu Charity ve Frenštátu pod Radoštěm a již nyní se rozdává potřebným rodinám s dětmi a osamělým seniorům ve Frenštátě pod Radoštěm a v jeho blízkém okolí. Všechno vybrané jídlo a další zboží tak míří přes potravinové banky k samoživitelkám, osamělým seniorům anebo handicapovaným. Pomoc potravinových bank aktuálně potřebuje více lidí než v minulosti. Mezi novými žadateli jsou zejména lidé, kteří přišli kvůli koronaviru o práci nebo mají minimální příjmy. Potraviny sbírají také místní školáci. Více než 93 kg potravin do krajské sbírky poslali žáci, rodiče a učitelé ze základní školy Floriana Bayera v Kopřivnici u příležitosti Mezinárodního dne za vymýcení chudoby, který připadá na 17. října. Tradiční vzpomínkové setkání proběhlo za účasti několika osob v předvečer státního svátku, kdy si Češi připomenuli výročí událostí spojených se 17. listopadem roku 1939 a 1989. Kytice a svíčky položil starosta města se Zdislavem Zímou, Václavem Langrem a Janou Neničkovou k pamětní desce věnované obětem komunismu a Miladě Horákové, před základní školou nesoucí jméno popravené političky. Akce se letos musela obejít bez přítomnosti veřejnosti, širšího okruhu mluvčích a průvodu se svíčky a lampiony. Začátkem prosince bude ukončena rekonstrukce mostu na ulici Severní a opět se přes něj lidé dostanou ve svých vozech na sídliště Sever. Původní termín dokončení byl po schválení rady města prodloužen o 2 týdny. Za 6,6 milionů korun byla provedena sanace spodní stavby mostu, provedeny nové nosné konstrukce, položen nový mostní svršek a osazeno nové zábradlí a další příslušenství mostu. Most se mírně rozšířil a samotná silnice bude mít šířku 7,5 metrů. Do 22. listopadu řídili dopravu ve Vlčovicích semafory. Nyní jsou již odstraněny a doprava je plynulá. Dopravní omezení kvůli výstavbě kanalizace v této místní části bylo zahájeno 10. srpna a oproti původnímu plánu bylo o několik dnů prodlouženo. Letošní největší plánovaná investice města byla zahájena v březnu a stavební práce budou pokračovat příští rok v Mniší. Vznikne téměř 13 km dlouhá kanalizační síť, na kterou budou připojeny domácnosti s celkovým počtem 1320 obyvatel. Na sběrném dvoře na ulici Panské mohou občané našeho města zdarma odevzdávat odpad mimo stavební suť a pneumatiky, které jsou spoplatněny. Od listopadu do března platí zkrácená provozní doba, která je od pondělí do pátku v době od 7 do 17 hodin a v sobotu od 8 do 12 hodin mimo svátky. Sběrný dvůr i v současné době funguje bez dalších omezení. S blížícím se adventním obdobím pomáhá město zorganizovat sbírku zimního ošacení pro potřeby klientů 3 organizací působících na území města. A to Armády spásy, spolku Máš čas, který provozuje nízkoprahové denní centrum Hracek a střediska sociálních služeb města Kopřivnice, provozující azylový dům a noclehárnu. Čisté oblečení a obuv je možné odevzdávat do připravené sběrné krabice u hlavního vstupu do budovy radnice. Předání proběhne v týdnu od 14. do 18. prosince letošního roku.
Od nového roku bude zřízen zkušební provoz autobusové linky, která cestující z Kopřivnice, Příbora a Nového Jičína doveze do hranic na Moravě k vybraným vlakovým spojům. Pilotní projekt inicioval Moravskoslezský kraj ve spolupráci s uvedenými městy. Celkové náklady na provoz linky se mají pohybovat okolo 3,7 milionů korun. Kopřivnická radnice na zkušební provoz přispěje 245 tisíci korun. Kraj pilotní projekt prodlouží, pokud bude linka přínosná a využívaná. Půl milionu korun z participativního rozpočtu města by mělo zajistit rekonstrukci skateparku. Ve veřejném elektronickém hlasování o koprojektech dostal největší podporu projekt mladých nadšenců ze spolku Funbox. Aktuálně se chystá jednání komise projektu Zdravého města a místní agendy 21, která vezme na vědomí výsledky veřejné ankety. Komise už před spuštěním hlasování chystala podklady pro jednání rady, ve kterých doporučovala postupující projekty. A stejně tak bude letos komise chystat podklady na téma, jak tedy dopadl druhý ročník participativního rozpočtu. A poté, co Rada města schválí, případně vezme na vědomí letošní výsledky, tak zahájíme jednání s letošním vítězem se skejťáky a naplánujeme další postup. Předpoklad je takový, že v příštím roce by se tedy zahájily práce na skateparku a na jeho znovu otevření. Tento ročník hlasování byl dost napínavý a až do poslední chvíle jsme opravdu šťastní, že se nám podařilo uspět v tak tvrdé konkurenci ostatních povedených projektů. Vysoký počet hlasů, které jsme obdrželi, je pro nás velkou motivací, ale zároveň také závazkem, abychom nesklamali vaši důvěru. Dalším krokem, který nám pomůže s podporou skateparku a kultury v Kopřivnici, je založení spolku Funbox. Již nyní se k nám můžete připojit a zapojit se do dění v samotném počátku. Pokud nechcete přijít o novinky týkající se aktuálního dění ve skateparku, sledujte nás na Stagebox. Letošní ročník překvapil zájmem veřejnosti, který byl dvakrát větší než v minulém roce. V loňském roce vítěz získal 419 hlasů a v letošním 957, téměř dvojnásobek. A když si vezmeme, že druhé a třetí místo, které obsadili místní části Vlčovice a Mniší, získali 523 a 448 hlasů, tak kdyby svůj projekt podali v loňském roce, tak by s přehledem zvítězili. Velice nás tento zájem ze strany veřejnosti těší a už se těšíme na příští ročník. Ve zprávách z okolí nabízíme informace o závěrečné fázi výstavby obchvatu Příbor z Kotnice. A také zmíníme, že plánovaný projekt kanál Dunaj Odra Labe se stále častěji stává terčem kritiky. Obchvat Příbor z Kotnice, jehož stavba se blíží do finále, by měl přinést úlevu lidem v obou zmíněných obcích, odkud by měl stáhnout tranzitní dopravu. Denně za totiž projíždí průměrně 13 000 aut. Kromě sklidnění dopravy, obchvat výrazně přispěje k rozvoji průmyslové zóny Mošnov a zlepší se tranzit od nás směrem na Ostravu. Budování obchvatu Skotnice obce u Příbora se blíží k závěru. Silnice 1/58 patří mezi hlavní spojnice Ostravy a Beskyd. Je také důležitá v souvislosti s návazností na letiště Ostrava Mošnov a přilehlou průmyslovou zónu v Mošnově. Stavební práce začaly v červnu 2017. Původně se měla silnice otevřít přesně za 3 roky. Závěrečné činnosti ale zkomplikovaly nepříznivé fyzické podmínky na staveništi z přelomu let 2018-2019. Zdržení způsobil také COVID-19. Dnes probíhají na staveništi časově náročné dokončovací práce, které zahrnují mimo jiné zkoušky nového 150 metrů dlouhého tunelu přes Prchalov. Investor ředitelství silnic a dálnic předpokládá, že první auta obchvatem projedou v týdnu od 14. prosince letošního roku. Nová trasa obchvatu měří 2967 metrů a bude stát cirka 439 milionů korun plus DPH.
Projekt kontroverzního kanálu Dunaj Odra Labe, za jehož vybudování se dlouhodobě zasazuje prezident Miloš Zeman, čelí dlouhodobé kritice. Proti přípravám kanálu se postavili ostravští zastupitelé, zástupci ekologických organizací dotčené obce, Ostravská univerzita a desítky vědců. Projekt je podle nich nadbytečný a zastaralý a nenávratně poškodí krajinu. Nově se k odpůrcům výstavby přidal Český ramsarský výbor, který je poradním orgánem Ministerstva životního prostředí ve věci ochrany mokřadů podle úmluvy o mokřadech. Své stanovisko předal prostřednictvím ekologického spolku Děti země. Záměr splavnění řeky Odry uškodí životnímu prostředí a ohrožuje hraniční meandry Odry. První etapa projektu, jejíž příprava schválila vláda v říjnu, by měla stát zhruba 15 milionů korun. Stavba koridoru by měla začít po roce 2030. Prodloužení vysílacího času avizuje stanice ČT3. Představíme nový televizní kanál nazvaný Naživo a po další odmlce opět budeme soutěžit. Máme pro vás připraveny vánoční stromky. Česká televize rozšíří vysílací čas svého dočasného kanálu ČT3 již koncem tohoto měsíce. Poprvé tuto změnu zaregistrují diváci v pondělí 30. listopadu. Každý pracovní den od posledního listopadového dne bude ČT3 startovat již minutu před 6 hodinou raní. K rozšíření vysílacího času pomůže ranní show České televize Dobré ráno, která se vysílá na ČT2. Od 30. listopadu 2020 bude šířena souběžně na ČT2 a ČT3. O víkendu bude ČT3 vysílat nadále od 9. hodiny ráno. Součástí základní nabídky od 20. listopadu kanál Naživo. Je zaměřený na uvádění divadelních představení nebo koncertů a bude vysílat 24 hodin denně. Stanici Naživo je možno označit jako variaci na veřejnoprávní ČT Art propojující živou kulturu s diváky. Stanice slibuje živé přenosy představení souborů Cirkla Putika, Vosto 5, Divadla na zábradlí a dalších. Bude však vysílat dětské pořady, koncerty Lenky Dusilové, České filharmonie či Báry Polákové. Vše se bude vysílat živě, ale možné bude i odložení sledování. Program je dostupný jen pro majitele HD přijímačů. Diváci KTK Digi jej najdou na místě původní pozice kanálu HBO3. Nyní vyhlásíme první vánoční soutěž. Se společností Radhoštranc nabízíme tři vánoční stromky, konkrétně jedle kavkazské. Stromky vyrostly na plantážích ve Stříteži nad Bečvou. Kromě jedlí kavkazských, o které tu bývá největší zájem, zde pěstují také smrk pichlavý a jedli ojíněnou. Letos plantáž otvírá 1. prosince a nabízí stromky řezané a stromky v kontejnerech. Pokud by vám vyhovovalo objednat si stromek rychle a v klidu domova a nechat si ho dovést až domů, můžete si jej objednat v e-shopu společnosti Radhoštranc i s ofrézovaným kmínkem. Na kouzelnou atmosféru Vánoc z naší jedlí se můžete těšit, pokud správně odpovíte na otázku, do jaké výšky může dorůst jedle kavkazská ve svých domácích podmínkách. Nabízíme tři možnosti, a to 15, 30 nebo 60 metrů. Odpovědi posílejte prostřednictvím formuláře na www.ktkstudio.cz/soutěž. Uzávěrka soutěže ve středu 2. prosince v 10 hodin dopoledne. Stromky budou připraveny k převzetí přímo v sídle společnosti KTK na ulici Záhumení 1152 do 14. prosince. A pokračují zprávy z radnice. Starosta odpoví na dva divácké dotazy a tisková mluvčí doplní komentář k tomu, co projednávala rada města na své poslední schůzi. Cituji první dotaz. Kdy se začne stavět nová základna pro hasičský záchranný sbor a co pak bude s našimi kopřivnickými hasiči? Přípravné práce na výstavbě integrovaného výjezdového centra hasičského záchranného sboru v Kopřivnici již byly zahájeny. Byť zatím v provizorním provedení, neboť samotná výstavba tohoto integrovaného centra bude zahájena až po dokončení tohoto výjezdového centra v Novém Jičíně. Výjezdové centrum bude umístěno na ulici Ke Křížku naproti firmy Broze a bude mít v dosahu oblast katastru Kopřivnice, Příbor a Frenštátu. Co se týká našich hasičů, tak ti budou nadále působit jako jednotka požární ochrany JPO2, tak jako doposud, a jejich činnosti se to vůbec nedotkne. A cituji druhý divácký dotaz. Kde v Kopřivnici mohou parkovat nákladní automobily? Na celém území města Kopřivnice je zákaz parkování nákladních automobilů na 3,5 tuny.
Tyto automobily je možné odstavovat pouze na placeném parkovišti v bývalém areálu ČSAD. Dále firma Broze má pronajaty některé parkovací místa v průmyslovém parku Kopřivnice a potom je možné nákladní automobily odstavovat na účelových komunikacích v areálech některých firem na území města Kopřivnice. Co se týká automobilů do 3,5 tuny, takzvaných dodávek, tak jejich parkování je zakázáno v exponovaných částech sídlišť Sever a taky Korej. Vyjímá tedy 5 parkovacích míst, které jsou pro tyto automobily vyčleněny na parkovišti u házenkářské haly. Je možno také odstavovat dodávky na místních komunikacích a to pouze za předpokladu, že splní zákonné podmínky. Město Kopřivnice si je vědomo absence tady nějakou záchytnou parkoviště pro nákladní automobily. Nicméně v poslední době se tady objevila možnost v rámci směny pozemků s hasičským záchranným sborem, kde bychom měli v nejbližší době získat pozemek za firmou Comterm na ulici Dělnické, kde plánujeme vybudovat záchytné parkoviště pro nákladní automobily. Poslední schůze Rady města se konala 24. listopadu. Všechna přijatá usnesení najdete na webových stránkách města Kopřivnice v záložce usnesení. Projednávané body nyní přiblíží tisková mluvčí. V rámci bloku rozvoje města vzali radní na vědomí dotační program na podporu individuální bytové výstavby v Kopřivnici, v rámci kterého by měli mít lidé možnost žádat o podporu na výstavbu rodinných domů v Kopřivnici, a to až do výše 200 000 korun. Tento dotační program bude ale ještě projednávat zastupitelstvo a jeho realizace bude záviset na tom, zda se v březnu podaří prosadit potřebné finanční prostředky do městského rozpočtu. Dále v rámci tohoto bloku projednávali radní dodatek ke smlouvě se společností, která realizuje úpravy veřejného prostranství, příjezdové komunikace a parkovací plochy u nového technického muzea. Projekt nového technického muzea na místě bývalé tatrovácké slévárny je společným projektem Tatry, Moravskoslezského kraje a města Kopřivnice. Právě ta část, kterou má na starost město Kopřivnice, se již pomalu chýlí ke konci. V současné době probíhá výsadba stromů a na jaře by měly ještě proběhnout výsadby travin. Otevření nového technického muzea je plánováno na příští rok. V rámci bloku odboru majetku města bych zmínila schválení výběru firmy, která bude realizovat rekonstrukci technických zařízení polifunkčního domu na ulici Školní, což je objekt, ve kterém se nachází obchody, kadeřnictví a také dializační středisko. Rekonstrukce bude zahájena začátkem příštího roku a vyjde na téměř 7 milionů korun. Dále radní projednali a schválili podmínky konání a průjezdu Valašské rally místními částmi Lubina a Mniší, a to v březnu roku 2021. Mezi zprávami odboru školství, kultury a sportu projednávali radní například žádosti o individuální dotace pro klub házené Kopřivnice, hokejový klub Kopřivnice, atletický klub Emila Zátopka Kopřivnice a fotbalový klub Vlčovice Mniší. Dále projednávali také žádost o individuální dotaci na realizaci dalšího ročníku Kopřivnických dnů techniky. Vzhledem k výši finančních prostředků však musí všechny tyto žádosti projednat také zastupitelstvo města. Co však do zastupitelstva nemusí a je v plně kompetenci rady, je poskytnutí daru ve výši 10 000 korun na charitativní projekt známého velocipedisty Josefa Zimovčáka Na kole dětem. Radní tento dar schválili a 10 000 z rozpočtu města půjde do nadačního fondu Na kole dětem a bude využito na ozdravné pobyty dětí po onkologické léčbě. Odbor financí předložil radním k projednání návrh rozpočtu na příští rok, který je navržen jako zodpovědný a vyrovnaný, přestože z pohledu rozpočtové skladby je schodkový, avšak tento schodek bude hrazen ušetřenými prostředky z minulých let. Samozřejmě, že i rozpočet musí ještě projednat zastupitelstvo a to se stane na jeho příštím zasedání 10. prosince.
A co vás čeká v další části Kopřivnického magazínu? Po delší pauze se na domácí palubovku vrátili naši extraligoví házenkáři a po magazínu představíme všechny nominované a také oceněné sportovce, kluby a trenéry za rok 2019. Slavnostní akce se konala ve středu 30. září v kinosále Kulturního domu. Vše zmíněné uvidíte za chvíli po reklamním bloku a 14. dílu třetí série pořadu Jak na internet. Od 12. října byli ve své činnosti i v tréninku omezeni profesionální a amatérští sportovci. V současné době na konci listopadu zůstávají sportoviště v našem městě uzavřena. Uvolnění v tomto týdnu se týká venkovních areálů, kde může trénovat maximálně 6 osob. A toho plánují využít především místní atleti. Profesionální sporty a některé soutěže se již konají a po další pauze se na domácí palubovku vrátili naši extraligoví házenkáři. V 10. kole 14. října uhráli remízu se Sokolem Nové Veselí. V domácí hale o týden později nestačili na Lovosice. Svěřenci trenéra Lubomíra Veřmířovského vstoupili do utkání lépe a už během 9 minut získali čtyřbrankový náskok 7-3. Pětibrankový odstup si naši drželi ještě ve 20. minutě. Poté se hosté rozehráli a předvedli šestibrankovou šňůru. Na konci prvního poločasu se hostům poprvé podařilo překlopit nejtěsnější vedení a do kabin Lovosice odcházeli s vedením 15-16. V druhé části Lovci převzali otěže utkání. V jednu chvíli vedli dokonce o 9 branek. Domácí se ještě v závěru dotáhli na rozdíl 5 branek. Přesto Lovosice už drama nepřipustili. Kopřivničtí házenkáři nakonec nedokázali napravit remízu z Nového Veselí a po druhé v sezóně prohráli, když Lovosicím podlehli za stavu 29-36. Trenér Lovců Jan Janda byl spokojen, protože jeho tým po více jak 2 letech vyhrál těžký zápas venku, což je pro Lovosice vzpruha do dalších bojů. Kopřivničané byli po 5 kolech v čele tabulky. Nyní po 7 odehraných kolech jim patří 4. příčka a na svém kontě mají 9 bodů. V sobotu 28. listopadu hrají Kopřivničané doma proti Frýdku Místku a 2. prosince zamíří do Brna. Judista Radek Rýpar se na konci října s českým národním týmem připravoval v Maďarsku na tréninkovém kempu, aby v listopadu zamířil na mistrovství Evropy juniorů v chorvatské Poreči. Mezinárodní konkurenci vypadly jak mezi juniory, tak mezi muži v prvním kole. Hokejistu a kopřivnického rodáka Adama Rašku si v draftu do NHL vybralo San Jose. 19-letý hokejový útočník byl vybrán v 7. kole draftu jako 201. hráč v pořadí uvedené organizace. 16-letý talentovaný brankář Darek Bartošák podepsal s Vítkovicemi svou první profesionální smlouvu. Díky ní může jít ve sportovních šlépějích svého staršího bratra, který byl brankářskou jedničkou ostravského celku 4 sezóny. Aktuální vydání Kopřivnického magazínu končí a po závěrečné znělce nabízíme přehled nominovaných a oceněných sportovců za rok 2019. Poté pokračují informace v našem videotextu a také upoutávky na pořady, které můžete sledovat díky naší nabídce KTK Digi. Opět zmíním všechny možnosti, kde nás můžete sledovat. Na reportáže se můžete podívat, případně je sdílet na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz nebo prostřednictvím účtu na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na naší facebookové stránce, Instagramu, twitterovém účtu a také ve zmíněném videotextovém vysílání. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu odvysíláme na našem kanálu od pátku 4. prosince. Těším se příště opět na viděnou, mějte se co nejlépe a všem především přeji pevné zdraví.